Servus lidi, vítám vás na dnešním klasickém středečním livestreamu ze hry Shakes and Fidget. Omlouvám se za pár minutové zdržení, relativně neplánované, protože jsem začátek streamu ohlásil na Discordu před půl hodinou a stejně jsem jako o pět minut meškám, takzvaně po slovensky. Každopádně můžu vám tak lehce líknout důvod mého meškání. Zkrátka, měl jsem telefonický hovor ohledně postavy do naší série Zajímavé postavy. Takže ti, co chodí pravidelně, už ví, odkud vítr vane a jaká bude asi v brzké době, jaká postava se asi objeví v brzké době v naší sérii Zajímavé postavy. Každopádně, kdo ne, tak se bude muset nechat překvapit. Denisy, Revlene, Gare, Pavle Chlupé, Tadeáši, Bezejmenko, Anetko, Tobisto, Míňo, dobrý. Vidíte všichni, krásný středeční čas, kdy slunce zapadá, aby jsme to měli po eluxorovsku schválené. Doufám, že se máte dobře, doufám, že máte úspěšný týden zatím. A asi to rovnou pustím, protože není čas ztrácet čas, tady mám zbraň v čarodce, kontroloval jsem už. Jo, dobrý, mám to tady vyházený, krása. No pojďme na to. I to by příjemný večer bez zajímavého. Krevetko, čavec. Stihl jsem streamoval jsem dnes a já, ale povedala jsem si, že na tvůj stream musím prísť. To je hezký mino. Z jakýho serveru, nebo... co jsi streamoval? Jo, hádám, že Shakesy, ale... jsi taky na EU11? Mě zajímalo. Jinak... Doufám, že i druhý tier list, kde už opravdu jako šlo velmi o moje subjektivní názory, se vám taky líbil. Docela musím říct, že mi tady to natáčení tier listů chytlo, takže mám už natočený ještě jeden na příští týden. A ještě budu natáčet jeden jenom pro členy, ten bude jako hodně spicy, ale nechci tady promovat členství hnedka od začátku, ale jenom tak jako říkám, že se máte na co těšit. Mám teďka docela dost nápadů actually na členský videa, takže takový osobnější, takže to asi budu zpracovávat příští týden, nebo zpracovávat, natáčet. Tohle je ta animace, kámo, tu mám rád, kočku na koště, tipy. Mňau. Ok, hele, to je fakt dobrá zbraň, tam je baví jak smí, ale musím říct. Co se hnedka? Prostě, když ti tak jako zamňouká, mě to úplně kámo, teďka mě to úplně znervozňuje, jak ta kočka mňouká. Markus, čověc. Na Twitchi jenom denní rutinku, jo, ty kukos, tak to nás asi, nás není úplně málo, co streamuju denní rutinku, co? Moro, čavec, ahoj. Kamo, co to zkouším, já tady mám úplně mám nastavenou taky tu denní rutinu, ještě že nemám vyklikaný ty goldy, jako teďka mám šanci jak 0,01 podle mě, nebo 0,1, ale kdybych ty goldy měl vyklikaný, tak už reálně šance na toho dia je, ale hoši s tímhle musíme počkat. opatrně kolem mě, opatrně, nebudu, ani našlapovat kolem mě nebudu. Ondro, čavec, čau. Tak, dáme si mazlíčky, ať máme krásně, už se nám ten level 632 blíží, hlavně když skipuju ty free levely, takže ať máme pořádně zacovařit elixíry. Hej, dobudete si představit, jak dlouhý bude stream z vaření elixíru. To prostě trvá jako třeba 5 sekund, než ta čarodějnice uvaří ten elík. A to musím teďka udělat, kámo, 1200krát nebo něco takovýho. Krát 5 sekund? To jsou 2 hodiny. Ne! Do prdele, na to se fakt netěším, kámo, tady budu celý odpoledne sedět a vařit elixíry s váma na chatu, to je bomba. To jakože ne, že bych se netěšil na to být s váma celý den na chatu, to já se samozřejmě jako velmi těším, ale na to vaření elixíru, hele, umím si představit i zajímavější a zábavnější content, nebo spíš akčnější content. Byl to můj druhý stream, včera jsem začal streamat, povedal jsem si, že to zkusím. Ty kukos, druhý stream za 2 dny? Hezky, nice, to chce disciplínu. Ale zase musíš tím, jako ono to streamování je zábavný, ale musíš s tím opatrně, protože jakmile nastavíš moc vysoké očekávání, že bys třeba streamoval 5krát týdně, tak to jako do budoucna bude velmi těžký udržet, no.
Jinak, sešli jsme se, nebo kdy byla na Slovensku prezidentská volba, actually? Bylo to už před týdnem a půl, nebo teďka o víkendu? No každopádně, jejda, moje teorie o migraci Slováků do Čech podle mě začne nabírat na obrátkách v následujících měsících a letech, protože úplně to tam jako nedopadlo, no. Ta, samozřejmě nevím, jestli máme všichni tady stejný názor, takže nerad bych vám tady něco tlačil, ale no vlastně jo, ale no, takhle. Já vám něco budu tlačit, až se budou blížit nějaký důležitý český volby, je to zase děláte na Slovensku, je mi v zásadě docela šumák, ale no, jsem rád, že jsem v Rakousku. Co si budem? Prokolice, čavec. Konečně streamy, což mě tlačí 50 miliard, no podívej na to, kolik mám já tady sportovče, ale já je dneska vyklikávat nebudu, protože... Miluju. Jsem rád, že teďka jedu akorát to, jinak schválně tady prostě beru, že jo, minimalizuju expy, to jenom tak, abyste věděli, proč to hraju jak Mongol. Obvykle se přiznám, že jezdím normálně tu touhu přes, nebo tej expedice normálně přes to touhy, protože mi to šetří čas, tady na F16 samozřejmě, jinde poctivě switchuju mezi questama a expedicema. A kdyby mě, jako, když se stane, že ti nepadne ani jedna truhla za 100 touhy, tak to jako docela zamrzí, protože tam z toho je fakt třeba 400 milionů goldů pro mě, jo. No, nepočkej. Dobře. To jsem trošku přehnal, 80 milionů goldů, ale hodně prostě, hodně goldů. Počkej, jo, 80 milionů goldů z každý truhly, nebo 100 milionů skoro. To je hodně. Takže když to nepadne ani jeden, tak to docela zamrzí, ale naštěstí teďka to nebyl ten případ. Dalamandami, čověc, čau. Chtěl bych se opýtat, či jako teraz fungují mazlíčci, jezdecký zvířata z expedicí, brokolico, já jsem nechtěl číst manťovia, protože bych to úplně zkomolil, přesně tak, jak jsem to teďka udělal. Hele, fungují tak, že ti neskracují expedice, ale získáváš díky tomu víc surovin, nebo ne surovin, víc expů a goldu, je to tady napsaný, hele, krát 2 za jezdecké zvíře, protože mám Griffina, který zkracuje normálně questy o polovinu, takže krát 2, aby se to vyrovnalo. Kdybych měl tygra, tak by to bylo krát 1,6, kdybych měl toho koně, tak krát 1,4 a to stejný platí u expů, takže tak, normálně mounti pořád fungujou. Jako často neplánujeme, iba keď budeme mít čas a máme tento týden školení a dost mě unavuju a ještě streamovat pro boky, je to dost náročné. No tak hele, jako chápu, že ty první streamy jsou hodně náročný, to si dovedu představit, ale já jsem za vama normálně chodím odpočinout. takže, hele, zlomí se to a pak už to tak náročný nebude. Co to u expedice je gamba? Není to gamba, Denisy, long term to je úplně stejný, jak kdyby si jel krátký. Když to jezdíš každý den takhle, tak se to prostě vyrovná časem, protože pak máš dny, kdy jedeš prostě 300 expedice a padnou ti všude jako 2 truhly. A to je pak jako krása, takže vůbec to není gamba. Když to jedeš dostatečně dlouho, tak se to vyrovná. Slovenské volby? Jo, tak jsem rád, brokolico, že jsme tady na jedné vlně. Ale už se nám blíží volby do Evropského parlamentu, takže už i my budeme se koupat potocích krve za 2 měsíce, všichni společně pravděpodobně. Ty vole, tohle. Ne, normálně vezmu žrádlo, protože žrádla pak, že jo, budou elixíry a z elixíry budou goldy, takže, hele, princip jasný. Já teďka, dneska mi ty gold, teda ty klíče fakt, no dobře, teď jsi to zachránil, ale zatím teda fakt jako bída s truhlama a klíčema. Co vole, čověc, čau. Krásnou stmívající část nevinčuji, Eluxore, už jsem tak pozdravil na začátku streamu, už se mi to začíná dostávat pod kůži, takže vítej a i tobě krásnou stmívající část, ne? Na jaké Evropě hraju? Na Evropě 5 a Evropě 8. Neví se už, jak bude Gold Event v expedici? Neví, krevetko. Jo, dobře snad hodil. Nemám tušení. Ale pokud budou goldy krát 2, což by podle mě, hele, tyjo, nevím, fakt nevím. Minimálně u nás, to nejsme na level 632, by to mohlo být, že budeme dostávat ten maximální limit. Buď to, nepočkej, Gold Event je asi krát 5, že? No takhle, buď to nižší levely budou dostávat jakoby maximální limit, krát 5, nebo prostě buď krát 5, nebo ten maximální limit, anebo všichni budou dostávat krát 5. A jako, kamo, krát 5, pokud by ten limit zvýšil normálně jako krát 5, tak to je pro levely 632, to je 1500 statů za den. 1500 statů za den, to podle mě nemůžu udělat, protože to by byla jako strašná gamba. No, ale jako,
Mohli by klidně, že? Nevím, nedokážu si to moc představit, jsem to taky popravdě dost zvědavý. Mohla by mi prosím padnout truhla? Ježíš, já jsem... No vidíš to, že to jde. Tady beru úplně špatný věci a i tak mi padla. Aspoň jedna. Evropské volby jsou Midyak Bart. Denisy, nesouhlasím, mám názor, že ty evropské volby jsou důležitější než volby do parlamentu, protože evropské právo je nadřazené našemu jako národnímu právu a to, co tam ti hloupí, levicově zaměření lidé prosazují za kraviny, to prostě, z toho mi, to mi hlava nebere a mozek už, mi to mozek nebere. Takže tak. A nic s tím neuděláš na národní úrovni. Takže já rozhodně, já ten víkend, kdy jsou eurovolby, mám v plánu jet do Brna a odvolit si, protože je to pikárec. Toruku, čavec. Streamujem a i videa natáčám přes mobil? Jakože hraješ na mobilu, jo? To jde na Twitchi, asi jo, no, ale... Tyjo, to si nedovedu představit. Máš tam webku? To musí vypadat hrozně, ne? Jestli hraješ na mobilu s webkou, to hádám, že... Ne, protože by si z půlku času zakrýval, no tu webku. Co se slovenskými volbami? Nebylo koho volit? Rudý kokot versus zelený kokot z dlouhodobého hlediska to možná dopadlo lépe, ačkoliv jednooký mezi slepem je králem. No to teda nesouhlasím, jako ohledně voleb bychom se, jakože parlamentních bychom se mohli bavit, ale ohledně prezidentských, tam bylo prostě, zvolíš si nezávislýho člověka, který bude brzdit, ty prasárny, co se dějou ve slovenským jednokomorovým parlamentu, oni nemají senát, jo, kdybyste nevěděli, takže jednokomorový parlament, nebo totálního pohunka poskoká pro ruskýho idiota, jako sorry, ale tam jako volba byla docela jasná. A ohledně nějakého, že jo, on jediný, co ten prezident může reálně dělat, je zdržovat prostě procesy, co se dějou v parlamentu. A to si myslím, že tady jako ten, který byl zvolen, úplně dělat nebude, takže spíš naopak. Takže... Špatný den pro Slovensko. Špatné 4 roky pro Slovensko. Zdrhejte od tam. Hele, v Čechách je místa dost. V Brně, bytová situace, paráda, prostě tam je místa, hele. Vůbec problém s dopravou v Brně není, neexistuje, tam se, hele, celá Bratislava se může náhled přesněvat do Brna a bude všechno v pohodě. Já si brděl. Buďte rečovec. Evropské volby jsou dnes již důležitější než státní. Ano, revelené máme na to stejný názor a myslím si, že všichni političtí komentátoři a levicoví lůzři budou hodně překvapení z toho, co se tam stane v těch volbách a jak to nakonec dopadne, protože podle mě s těma nikdo nepočítá a no, jsem zvědavý. Hele, evidentně to tady propaguju jak můžu, takže doufám, že to dopadne dobře. Olivere, protože tady minimalizuju expy, chci udělat co nejvíc gólů, co nejvíc statu naklikat, než do levelu jakoby 600, abych měl co největší šanci zdolat tady stínýho dia. Takže to je ten důvod, jinak samozřejmě se vyplatí jet expedice na maximum. Pavle, jako, hele, skoro určitě to nebude jediný sraz, takže pokud by se ti nehodilo to Brno termínově, tak nemusíš kvůli tomu prostě nějak jako strašně přihazovat plány. Chtěli bychom udělat i v Praze, ale hele, Brno už je potvrzený, což mě nahrál na věc, kterou jsem úplně zapomněl zmínit na začátku. V popisku videa máte odkaz na událost sraz hráčů, všech jsem vidět v Brně. První už máme termín 15. června v sobotu, takže rozhodně pokud se aspoň chcete zajímat o novinky ohledně domlouvání tady té události, tak se tam dejte aspoň, že vás to zajímá, abyste dostávali upozornění. Je to relativně zanedlouho oproti jako plánu to 2 měsíce dopředu, což je relativně krátce oproti jako minulým srazům, takže už brzo tam začnu sypat nějaký informace. Uvidíme, jestli tentokrát se sejdeme v nějaký pivnici, anebo dáme klasiku Cloud Club. OK, hele, Miňo, jak si koupíš cokoliv, tak to streamování bude vhodnější než můj notebook. Já jsem si notebook koupil v době, kdy jsem myslel, že už jako natáčet ani streamovat moc nebudu nikdy. Ale drží, hele, funguje to, akorát neříkám, mohl jsem si koupit něco možná trošku výkonnějšího, ale so far so good. Jasně, Gare, hele, můžeš normálně, až budeš v Brně na srazu hráčů, tak si normálně tady udělá nějaký bit tour, omrkni si, jaký jsou tady byty a přestěhuj se do Brna. Budeme tam mít k sobě blíž, nebudeš muset vždycky táhnout srazy až do 6 do rána a čekat na vlak. Ha.
Mohl bys tentokrát překecat démona. Protože ten byl chudák hodně smutný, když jako jediný Slovák musel čekat do 6 do rána na první vlak. Ale já jsem tam s ním čekal asi do 4, protože pak už jsem byl pak úplně děd. Ale... A pak už taky nikde nebylo otevřeno, takže stejně musel čekat na tom, na hlaváku. Ale... Kdybyste tam byli ve dvou, tak si to určitě užijete víc. Zrovna vy dva. Hele, Denis, je to... Ohledně to, jako... Ještě s tím, jak se u nás hodně staví, to si myslím, že Nové Město asi úplně není v plánu, ale... Ono to nebude zas tak drsný, jo, s tou migrací v úvozovkách. Nebo s tím stěhováním. Nechceš tomu udělat i rumku na disu? Na Febu mi to moc nevyhovuje. No, můžu klidně udělat rumku na Discordu. To je čili dobrý nápad, jasně. A všechny informace tam budu kopírovat, to je hodně dobrý nápad. A možná, a mohli bychom k tomu vytvořit i speciální roli. Víte co, já už jsem tam, jak ten vole, jak se jmenoval. No ten uganský ten uganský diktátor. Idi Amin, prostě ověnčený, vole, těma frčkama všema. Všechny jsem si naklikal, tak to dáme ještě jeden, dáme tam announce na srazy a budete samozřejmě zvolit frček, abyste dostávali upozornění ohledně srazů. To není vůbec špatný nápad, takže ano. Díky za nápad, udělám to. Pokusím se to udělat do týdne. Pak nebudu mít třeba jako 3 týdny skoro čas, takže pokud to neudělám teďka v následujícím týdnu, tak už asi dlouho ne. Uničov? Hele, Pavle, já se hrozně omlouvám, ale nevím, kde je Uničov. To jsem na mapě ještě nenašel. Každopádně, jestli to je pro tebe blíž, tak je jedině dobře. Ako získám hru s kockami, musíš si odemčit podsvětí, brána, boxy a podsvětí si odemčeš tak, že budeš level 125 a budeš mít důl na drahokamy na úrovni 10. Není zač. Aha, tak truhly nám padají jako, dobře, jedna padla, dejme tomu. Jako hrozně rychle stoupají ty goldy, neříkám nic, jako fakt ještě zvládnu našetřit těch 200 miliard, si myslím, udělat 160 000 základů v inteligenci a tím pádem budu mít na dia něco kolem 1% nebo 1,2%, což, jak uvidíte už zítra v dalším díle zajímavých postav, nemusí vždycky stačit. Ale víc vám to týzovat nebudu, hele, víc vám k tomu řeknu na konci streamu a tak, a všichni to uvidíte zítra. Vovdu si, čauvec, dobrý večer. Babarogo, taky tě vítám, čau. Ty kokos, já tohle to nechci sbírat, já chci klíče, ne, dneska je to fakt bída. Já jako nechci tady jezdit ty expedice přes 100 touhy, protože to bychom s tím streamem byli rychle hotoví, ale... Normálně mám pocit, že mi to vychází víc, když to tak jedu, no, mám jednu truhlu zase, děkuju. Ale Reowulf je tady opět, čau, vítej na streamu. Věš? Já myslím, že po světě potřebuješ mít. Dva itemy? Z 20kový expedice? Tak to ti šibe. Hodně nice. No, Mio, na jakým levelu? Asi bych... Já beru žrádlo na EU5. Ale pokud se bavíme u tebe o levelu třeba 500, tak tam už bych to asi jako přehodnotil, no. Hezký večer. Jde to dobře, hoši. Teďka mám úplně prime time, protože chodím na intenzivní kurz LabVIEW, což je takový grafický programování. A je to prostě v úvozovkách jenom 6 hodin denně. Takže prostě jdu tam na 10. a ve 4 odcházím a doby je volný. konečně, jak pracuju v úvozovkách 6 hodin denně, tak jak mám napsaný ve smlouvě, a ne 8 nebo 9. Takže najednou se ti úplně otevře ten den a máš čas třeba vysát, nebo umýt koupelnu, krása. A nebo natáčet videa, tier listy. Teďka se mi teda poslední 2 dny moc nechtělo, takže i když jsem ten čas měl, tak jsem nenatáčel. Ale taky jsem vás s tím nechtěl úplně zahltit, ale... Tyhle jsou dobrá věc. Olomoucko, ok, tak to máš určitě blíž než do Prahy. Na gambu u kostkaře? Tak dáme.
Ne. ani nevím, jak ten příkaz. Lomeno bed, hádám. No ale bude gamba, podívej na to, bude gamba. Bart, kámo, já nevím. Hele, schválně, byl někdo tak inteligentní? Nebyl. Tyvole, každý, normálně na každém serveru měla být postava prostě Bart. Necromancer, jenom název té postavy, abys jenom napsal Bart a měl Barda. A já to tady nebudu asi hledat, ne, ty koko, splníme to nějak jinak. To kámo, Barda nenajdu ani náhodou. Ano, ano, měl bych to mít uložený v přátelích, bla, já vím. Rozhodně si tady odehráme gambu, vyděláme nějaký houby takzvaně. Vám ukážu, jak se vydělávají houbičky. Ha, plus 2, nazdar. Ha, krása. Teďka je akorát neutratit za něco jiného. Aha, jedenkrát pro hrdiny v aréně, no tak to by se mohli zvládnout, ne jednoho hrdinu. To jsou sami těžcí, to nedám na jednu houbičku. Pomoc! Máš, když začne. Scripted. Nesouhlasím. Tak, tohle dáme. Nazdar. Teďka si tu jednu houbičku vyhrajeme zpátky, podívej. Bum bum, čakraka uprostřed. Dobrý, já jsem viděl, že bude vpravo hoši. Cože? A okej, takže víš, to jsem teda, dobrý. Tak, i pro mě poučení, děkuju, Denisy. Filipe, vítej na streamu, čověc. 512 level, no minio, tam už bych asi bral goldy a na žrádlo bych se vykašlal z expedic. Ono někdy prostě, někdy nemáš na výběr goldy a žrádlo, máš jenom jedno, nebo máš jenom žrádlo. Takže tam nějaký žrádlo mít budeš, ale určitě bych bral goldy, to už je vysoký level, tam už těch goldů padá hodně. No to jsem teďka dostal taky, myslím, sobole, tadyhle ty dva, no ne, ten a tu zbraň, takže, jako, ne, překvap. Jo, počkej, zvou a půl minutovýho questu, okej. Okay. Ještě mi řekni, že na EU8 má kámo doskočit do osudu s kyselinou, ha! to by byla velká gamba. Jaká třída tě nejvíc baví? Asi mák. Mák je prostě nejlepší třída, jakoby co se týče zábavnosti, ale jako úplně upřímně musím říct, že teďka mě baví každá moje postava, což je velmi, doufám, že to takhle bude na furt, to by bylo krásný, kdyby mě všechny postavy bavily stejně, nebo hodně prostě. Fakt jako ta kombinace, objektivně nejzábavnější klása na late game, mák, nejlepší klása, Demon Hunter a nejhorší klása, Battle mák, s tím, že se pak tady tyhle dvě vymění, jakoby na late game, tak je to prostě úplně ideální gamba. Samozřejmě jako všechny, na všech mám v podstatě dungeon stop, takže není to, že bych si z toho jako sedal na zadek každý den, ale v té, a třeba arénky mě baví. Já bych mínil jel full goldy. Ha! No, a tak to není český cech, ne, buď tedy, tam jsou i, a když jako necromancer, jestli pokud to máš jako necromancer, tak to by mělo být jako, to by možná mohlo napadnout i zahraniční. Zarej Jevard, děkuju Eluxore, už jsem si poradil, ale díky. Přestala fungovat elektrika komplet, tak koukám baterky plný BMS funkční, tak projdu pojistky, koukám v pohodě, po 3 hodinách zkoumání zjištění, že mi odešla základní deska na měníči napětí, takže jsem hledal nějakou základní desku 5 hodin po městě a pak 2 hodiny daní po domácku dohromady, ale to funguje. Radši jsem objednal nový díl. Jo, tak to je důvod, proč já nikdy nebudu boj z karavanu. Já bych si sotva vyměnil kolo, natož abych tady zjistil, proč mi nejde elektřina a až jich dokázal jako najít náhradní díla opravit. Máte můj respekt všichni, co jste technicky, nebo jakoby zruční a vlastně technicky nedaní. Já jsem si se vystudoval technickou vysokou školu, ale inženýr jsem jako úplně jako z prdele, takže takže já rozhodně navrhovat turbíny a elektrický obvody a jaký kraviny nebudu. No prostě nebudu, prostě na to já buňky nemám. Pokud se nejmenuje Mirror Legend, ale Mirror Legend byl taky zábava, akorát na ně nebyl čas prostě, a vy to furt nechápete, mě ta postava bavila, ale já bych nebo teďka s těma expedicema bych asi jako zvládl hrát i tu čtvrtou postavu, jo, kdybych fakt jel prostě nejvíc eko přes 100 hodin, teda 100 touhý expedice, ale ty kokos, no to ne, vůbec prostě. Ale Glass Cannon Mag, to byla prostě paráda. Myslím si, že jsme si užili v elevátorech do srandy. Hele, čombí ho vypneme na 3 healy. Prosím tě, jako vůbec neuč orla lítat, brácho. Neuč orla lítat.
No, mága radši zkoušet neutivat, tak to jsou ale jako velcí pár. To jsou jako velcí párci, to jsou velcí říci. Tady se budu muset hodně pohýlovat, abych je dal. No, podívej na to. Ejda. Ani hýl mi pomohl. Jaj. Já jsem to říkal v tom týr listu, guys. Já jsem to říkal. No, není za čfery. Tak to seš hroznej klikař, sobole. Jako 20 mega z 2,5 minutového questu na postavě level 370 plus minus, to je extrém. To kluci teda se trošku přepočítali v play, ale dobře pro tebe. Gare, ten tvůj meme tier list, ten nebudem vůbec komentovat. Jako Battlemag na Esko, kdybychom to brali jako late game postava, tak stejně řeknu ne, protože je pořád špatně na podzemka a boostuješ si Berta elitím na sílu, takže prostě velký špatný v late gameu. Ale ty vole druid, ty vůbec nevíš, s tím si zahráváš. No to poznáš brzo. No, boostere, tak musíš udělat osvětu. Jako hodně, hodně platím teďka. Je to už není taková prdel jako dřív. Jako můj budget je 125 hub denně, to už není taková prdel. Už se nemůže dovolit vyhazovat za skipy a tady 50 hub do arény za útoky na XP. Podívejte se na to, tak... kámo, je to smutek, je to hrozný smutek, ale je to jako overall, je to dobře pro... Kámo, jsem se propad. Na úkor tady těch žebrošů, žebroňů, no to snad ne. Neklikl jsem na nikoho na cechu, dobrý, jsem tady jedinej, v pohodě. Max not well, dokonce i... Je Rafus! Dobrý, tak se mohu jenom přehlít. Jo, tady se krčí. No jo. Demon Hunter. Ježiš, on má 550 kvít drahokami ještě pořád. Tak to, už tak to chápu. Mr. Killmob. Teda Mr. Skillmob, já jsem fakt dement. Pokolikáte už. Dobrý večer, hele, mám se fajn. Mám dobrou náladu při dnešním večeru. Už je setměnou, už ani Eluxor nemůže namítat, že je večer. Chci si založit novou postavu, mám strach, že na ní nebudu mít čas, přestane mi bavit. No, to se může stát. A proč máš z toho strach? Když ti nebude bavit, nebo na ní nebudeš mít čas? Jo, jakože, no taky prostě přestaneš rád, no. Pokud do toho nenasypeš peníze velký, tak si myslím, že není problém nikde. Jel s idoly přes sundávání elíku, to je dobrá taktika. A je dobrá, to funguje na všechny klasy, no. Tak, dobrá práce. Level 512 za Luka si myslím, že v pořádku výkon. S maximálníma runama by to bylo samozřejmě jako ještě rychleji, no, to si budem. Mimochodem, questy jsou scam, největší scam, takže uděláme to teda pro vás for the content. Tady na streamu to budu dělat normálně, že... nebo takhle. Prvních 100... Je, počkej, potřebuji tohle vlastně sbírat. Prvních 100 touhy pojedu přes expedice a pak teda budu koukat na questy. Jako když budu pít pivo po pivu. Ale rozhodně už nepojedu questy prostě... aha. Dobrý. Ha! Nice. Rozhodně už nepojedu questy těch prvních 100 touhy, protože teďka jak tam dali těch 10% expů ze svitku, tak expedice, hele, od nás už to, Rafus už to hoši jede, no, hoši a dámy a pánové, chlapci a děvčata, tak. Rafus už to normálně jede tak, že normálně nakliká 100 touhy a jede 100 touhou expedici a já se mu nedivím. Nestratí těch expů tolik, získá víc žrádla, víc goldů. Normálně uvažuju, že to pojedu úplně stejně občas, protože fakt málo kdy už se mi teďka stane po tom, co svitky dávají 10% expů, že bych nějak jako extra na tom vydělal, že na tom překlikávání expů, questů a expedic. Jo, ano, pok čempe, expedice jsou dobrý, když jdeš na goldy, rozhodně jo, ty vogo, to bude tohle. Aha, to je myslím na dobře, jsem neudělal dobře, co?
to je za měrdy? Počkej, já potřeba aspoň jedno... Kamo, tak tohle je... Počkej, tohle je... Počkej, moment. Tohle je 50-ková, ne, expedice. Nahro. Dobrý. Huh. Easy. Vůbec jsem teďka neměl, kámo, naděláno až v trenkách, vůbec. Zvládl jsem to. Jaký čistá realita, tak určitě, čistá fantázia. No podívej se na to, questy úplně špatný. Lukáši, čavec. Underrated klasa Necromancer? Však já jsem ho úplně vychválil v tier listu, co byl dneš. Rozhodně ne ode mě. Samo, Peťo, Tomáši, Léňo, dobrý večer, čavec. Jak teď ať budem streamovat, alebo ať natáčet na PC, tak bez webky, nechcem se odhalovat a nějaké soukromí chcem mít míňo, prosím tě. Kolik lidí tě na tom streamu sleduje? Hej, hoši, a děvčata. Mně, pokud nepočítáme srazy hráčů, to je trošku samozřejmě jiná diskuze, tak mě za těch x let, co natáčím, mimo srazy hráčů, poznal třeba 10 lidí. Takže, hej, jako reálně to není problém, reálně to, jako to, že budeš mít pár lidí na streamu, tak to neznamená, že tě automaticky budou všichni poznávat a prostě to vidíš na těch číslech, na všem, že ty videa s webkou prostě táhnou. Ty videa s webkou táhnou prostě mnohem víc než obyčejný, takže a streamy taky, na streamy tuplem, když reaguješ s tím chatem, tak prostě potřebuješ vidět, nebo potřebuje být vidět tvoje jako interakce a tvoje emoce. Takže jak jako uvidíš, jaký to bude fungovat, no nechci ti o to odrazovat takhle, ale rozhodně, hele, webka dává smysl u všeho typu kontentu herního. Pohodě, Tomáši, pohodě. Dneska... No, seš trošku, dnešek je středa jako každá jiná, seš trošku lejt, ale myslím si, že žádnou tragédii z toho dělat nebudeme. Tři postavy, 200, už taky klikám na 100 expedice a pápába. Hele, je to hrozně pohodlný, je to fakt hrozně pohodlný. A nestratíš tím, jako, když jdeš na goldy, tak nestratíš nic v zásadě. Maximálně možná jako pár goldů, že ti nepadne tolik itemů, ale i to mám pocit, že padá úplně stejně s jídlovou expedic. Protože skoro z každý padnou jakoby dva itemy. Stýstovkový. Žrádlo ti taky popadá, goldy ti popadají a truhly se jakoby časem zprůměrujou, Takže já jsem za. Počkej, není to náhodou, co se hází v čerovce? Není, tak to tam expedici. Klasika dvouplnutová expedice, padne mi žrádlo, že jo? Aby jsme to trošku poladili. Tak, to si taky dáme, to víš, že jo? A žrádlo, pojď mi ho! Ok, tak. Tak tím pádem to nebylo tak value, tady ta expedička, ale to nevadí. Tak, šupej a druhlička. Výborný, pár goldů tady z 5-2,5 minutový expedice. Miluju. Není Denisy. Nebo mně se to na F16 děje docela často. Podle mě ta šance je zvýšená, když jdeš dlouhou expedici. Na F20 se nejedeš, jo? Stovkový expedice. Já to budu dělat tak, že pojedu stovkovou expedici, mimo stream, pojedu stovkovou expedici, jakoby tý první sto touhy na EU 5 i EU 8 a pak asi teda pojedu pivo po pivu, ale to znamená, že mi to bude trvat třeba 15 minut od tu touhu na všech třech postavách a na F16 samozřejmě je full expedice přes sto touhy, takže tak, that's my plan. Vypozoroval jsem, že ten efekt je fakt minimální, když jdeš dlouhý expedice. Takže doporučuji. Ušetří si tím čas, nervy, krása je to. Což jako neříkám, že by mi to... Hej, co to zase je, ty vole, za skem. Výborně. Expy budou. Gold ne, ale expy budou. No tak to, že mě někdo pozná a neosloví, tak to není žádný zásah do mýho komfortu, to mě v zásadě jako jedno. To nevím, jako když mi neoslovili, tak nemám tušení, kolik mě jich poznalo, že jo. Těžko se to hodnotí. Pepino, čověc. Mohli Flying Torpedo, psal jsem jim o to.
A prej sbírají community feedback, klasicky, takže to bude tak za 100 let. Ne, doufám, že to bude brzo. Taky mě to sejří. Smajdalf je tu? Nebo Šmajdalf dokonce? A tady je, Smajdalf. Čověc. Minio, to děláš dobře. Hele, Battlemax se bude hrát jako free to play nebo eko. A nebo jako Němec. Nic mezi tím, nic mezi Němcem a eko není žádný mezistupeň, takže děláš dobře. Ale dáme si maximální, jo. Nedáme si nic maximálního. Truhlu, maximální truhlu, tak nic. Tutoriál na expedice sportovče dlouho nebude. Dlouho nebude, jako bez strany, to není jako, že bych to tady nějak zlehčoval, ale za A, nechce se mi do toho, za B, expedice už jsou teďka v zásadě jednoznačně lepší na všechno, takže takže nevím, no. A pořád vám nedokážu poradit, jako jaký quest je lepší, prostě když jedete na gold, když jedete na expy, je to pořád gamba pro mě, takže nechám to prostě ještě usedět nějakou dobu, nerad bych to uspěchal a říkal vám nějaký kraviny, abych se pak musel opravovat, nebo nedej bože mě nějaký old school hráč typu Zavant nebo někdo podobně zkušený, pak jako opravoval 10 věcí, to jako nechci se tak před naší hardcore komunitou úplně strapňovat, takže s tím ještě počkám. A myslím si, že když jako kdokoliv, kdo chodí pravidelně na stream nebo prostě viděl pár teďka aktuálních videí, tak musí už jako tušit. Doufám. Krátké expedice. Jo takhle, tak to jde se. Ahoj, chtěla bych ti poděkovat za tvoje videa, strašně moc si mi poradil, po dlouhé době jsem se k sebe vrátila tu na nových věcí, postav prostě yes. Tak to mě moc těší, jestli jsi zkoukla, ne všechny, ale aspoň ty základní tutoriály a pochytila z toho ty jako základní věci, které jsou třeba nový v té hře, tak přesně proto ty videa jsou, přesně proto jsem je nahrával a dal si s nima tu práci. Takže děkuju, no, tak to není zač, děkuju za, ne že ocenění, ale no vlastně ocenění, vzhledem tomu, že ti pomohli, tak cítím se být pochválen. Budeme po jaké době se vrátila ke hře, abych tak jak tušil, kolik je toho pro tebe novýho. Je i než někde video toho týpka, co dal gambu těch Insane Villa Satov. Já myslím, že to je někde nahraný, myslím, že to posílal mi odkaz, nebo posílal u mě na Discordu odkaz na YouTube video. Myslím, že to nebyl jenom screen, myslím, že to bylo video, ale nevím, jestli ho dohledáš. Nevíte někdo, jak se jmenoval? Podle mě, podle Niku byste to na YouTube dohledali, ale já jsem to zapomněl. Sorry no. Evidentně zapsat se legendární gambou nestačí, abych si vás pamatoval. Už jako to hra fakt, abych si vás pamatoval. tady tyhle ty jako jednorázovky, tak to bych vás musel vidět na srazu, no. Což automaticky znamená, že už to není jako jednorázová známost. O, podívej na to. Cítím se být pochválen takhle v pozdní části dne, tak bude se mi dobře spát, že jo? Tak určitě. Kdo by nebyl rád pochválen? To je úplně jedno, jestli je to v 6 ráno, nebo v 6 večer, nebo v 9 večer. Ale na pochvalu je vždycky času dost. No, na pochvalu je vždycky správná chvíle. Já vím, Gare, jako není to tak hrozný časově, ale občas se ti do toho, mě osobně se do toho občas fakt nechce. A jak říkám, nevypozoroval jsem zásadní rozdíl v příjmu goldů, takže na F16 už to je pro mě totálně jako no-brainer a mám se vždycky hroznou radost, když padnou ty dvě truhly a ještě goldy uprostřed na té stovkové expedici a vyděláš prostě za minutu hraní půl miliardy goldů, to je nádhera. Maximální kapacita surovin v pevnosti? Myslím, že není, Fando, anebo nějaká úplně šílená, kterou ještě jsem neviděl, že by někdo dosáhl, takže nemusíš se bát, že bys měl přeplněný skaly. Si otočku, neviděl samo, nekoukal jsem se na žádný zápas, ale zaznamenal jsem to, komentáře nějaký k tomu. A hustý, no. To je poprvé, kdy hokejový tým otočil, že jo, v playoff z 0-3 na 4-3, v playoff. A to, že to, že ten poražený byla zrovna Sparta, mě jako Brňáka, těší samozřejmě víc než možná, ještě možná víc než ty tři nečáky. Jo. Kdyby to takhle udělala kometa, bylo by to ještě o kousíček lepší, ale
No, nemůžeme chtít. Nemůžeme chtít moc od komety. Jaký máš názor na new server? Žádný, protože tam nehraju. Takže velmi jednoduše řečeno. Takzvaně mám nový server úplně na háku. Zničili jsi, ty seš, taky hraješ skill mobe na EU11 v tom cechu, kde je Knight. No, jo, ano, bohužel linky můžou posílat jenom člnové, ale já bych to mohl otevřít, teoreticky. Můžeme se na to podívat spolu. Slumíme hudbu, ale tam stejně žádná hudba není. Podíváme se na to spolu, guys. No, dobrý, neseká se to, cajk. Zrychlíme to klasicky. Není čas ztrácet čas. 161 lajků, dáme mu like za odvahu. Gold bet? Tyjo, takhle s mezerama jo, 100 miliard. Jdu to tam, mezinárodní 58. Boosterův server. No tak to tam už vsáď, nedělej za gorku. Jo, on to musí, ježiš, to je loupák. Watch time, natahuje watch time. A takže, až budete vsázet 100 miliard, tak to píšte bez mezer. A vsadil na prostřední, že jo, určitě. Neříkej mi, že na levou. Na pravou? Ne, na prostřední. No jasně, prostřední vždycky vyhrává, kámo. Všechny dungeon stopery, kámo, vyško... Kámo, ale problém je, že borec prostě... Tyba, co mi to tam naskočilo? Agáta Hanichová? Jebe ti? To normálně nesleduju, přísahám. Ach jo, ty vole, tak YouTube mě teďka práskne, jsem největší fanoušek Agáty Hanichové. Prostě nejsem, nevím, co to bylo. Ale dobrá gambaro. 9 let? Takže ani mazlíčky neznáš, no tak to je teda, to se učíš v podstatě odznova tu hru. Ty kráso. OK. Tak když tak v zásadě celý ten playlist tutoriálu můžu doporučit, jsou tam nějaký videa, které nejsou jako úplně kriticky důležitý, ale, no, mrkni na to. No ale 9 let zpátky, to ještě nebyla ani pevnost, pokud je to opravdu 9 let. To byl sotva portál, takže to je úplně jiná hra. Tak, teďka už chceme samozřejmě questíky, protože tohle bylo naše 10. pivko. Moment, ježiši, já jsem úplná guma. Vždyť já tady nemám ještě tady prémiový quest vyhraný. Jo, to je tady ta pí... No, tak už chápu. Takže holí ruce. Bez výstroje. A no, kámo, Počkej, jde to nějak uchcat ještě? Že bych jako... Ne, nejde to, co? Ty vole. Kámo! To nesnáším tady ty questy. Jako beze srandy. No nic, prodáme nějaký 2,5 megový itemy. Ty vole, se budu cítit tak nahej. To je hrozný. Si určitě něco prodám zase. Jo, počkej, teďka už musím vyhrát, že, v té aréně. Co se tam děje? Jo. Síně slávy. Jaj, bože můj. No tak, 10 houbiček v háji a úplná kravina. Jsem zvědavý, jak to budu dělat na těch dalších postavách, kde nemám tolik místa. Tak, výborný. Šup zpátky, nic jsem si snad neprodal. Ještě tu zbraní nesmím posrat. Výborně. Jo, dej mi. Co mi dáš? Goldy. Dobře. To stálo za hřích. Kometa na to nemá manšaft? No teďka ne, no. To souhlasím. A Gary, co s nima udělal? On je furt četří na nějakou další gambu? Tak další krok je samozřejmě sadit jako 500 miliard, že jo? A to jestli vyhraje, tak nejlepší postava na serveru, zdar. Daru, čavec.
Hele, vůbec bych se nedivil tomu, kdyby to zkusil znova a prohrál to. Ale kámo, dobrý, jako, škoda, že to je prostě ne postava stopky, kdyby to byla postava 150, tak je to automaticky snad nejlepší postava na serveru. Ale bohužel no, jakože neříkám průměrná postava, to ne, ale rozhodně ne jedna z těch nejlepších, kdyby to fakt jako mohl, kdyby si mohl útočit na jednoho z nejlepších hráčů na serveru, bohužel. A tak, stejně dobrý výkon. No jakože ne, že by se to nějak zasloužil, jo, tak jsem to nemyslel, ale zajímavý herní přístup. Ano, některé věci se dnes nemění. Posměvný panáček je pořád ten samej, tam se nic nezměnilo. No, ale zase musíš ocenit, že celá komunita si z něj 10 let dělá srandu a on tady pořád je. To je hustý. A pořád jsou lidi, kteří používají jeho creator code, to je ještě hustší, takže... Jako, na jednu stranu jako posměšky směšky, ale na druhou stranu... No, kdo se směje naposled, ten se směje nejlíp. Tak, pome. Vezmu tenhle. Chtěl jsem mít jako, nevzal jsem ten 7,5 minutový, protože jsem chtěl mít ještě když tak šanci, kdyby mi tam padly samý špatný questy, ale jo. Když padl dobrý, tak beren dobrý samozřejmě. Ne, portál byl Tomáši už 2.14. Nezapomeň, že už je rok 2.14, teda 2.24 a ne rok 2019. To je takový podle mě úplně obecnej názor, že do roku 2019 šlo všechno krásně, pohodlně, prostě žádný problémy, plynulo to tak nějak pomalu ten čas a prostě od roku 2020 pět let v háji a nic nemrklo. Úplně pro všechny snad. Ale tady dáme gambu, nevezmu dobrý quest a zkusíme vyhrát. Vyhrál jsem 1 000 000 expů, no podívej na to. To jsem si snad ani nezasloužil, ty kokos, no podívej. Jo. Hele, výborný, úplně skvělý. A teď mě teda zajímá, jak mám jako sundat ty itemy. Jako... Já můžu tohle potřebuju a tohle a s holou rukou, že jo. A teďka, když je všechny vyměním. Ježiš, to bude bordel. Ne. Pomoc. Já to nechci dělat. Já to nechci dělat. Kamera, boty. Já nevím, nemám boty. Počkej, tady mám boty nějaký určitě, že jo. Nemám. Prdele. No, počkej, takže rukavice. Musím někam poklidit, ty taky nemám. Helmu mám. Tyhle ty dva itemy ještě potřebuji někam poklidit. No a tohle to hodím do háje. Tím pádem jedno místo máme. Ježiš, to já to tak strašně prodám něco tyhle. Tak a ještě nějaký low item. 2 000 000, nazdar. Tak, šupej. A jedem bráško. To je strašný. Tady ty questy jsou... Fakt jako mě byl čert dlužnej. Teď to ještě dělám blbě bez tak. Tak, stačí to? Jo, stačí to, easy. Tak, a teď pozor. Chvíle napětí. Máme všecko. Vyděláno. Zarobené takzvaně. Nazdar. Je krása. A dáme si na to rovnou expedici, protože to jsou zase úplně na prd questy. Kolik jsem top? 7. Not great, not terrible. Jo, sportovši, hele, já mám pocit, že čarotka je... Jo, počkej, tady jdem vlastně na expy. Z toho hrozně pletu. Už se těším, až pojedu všechny postavy na goldy, to bude skvělý. A to bude teda za hodně dlouho. Co to je za výběr? Co to je zase za skem? A kostlivec. Yes. Ňom. Hodně expíčků. 29 statů na této postavě, tak to je gamba. No moro, já bych spíš řekl, že tak 370, 380, ne jakože málo kdo má na levelu 370 už šanci na maximální runy.
Takže klidně i 380 úplně v pohodě. To není žádná ostuda, když nemáš maximální runy. Good. Hlídku máme, teda tady to máme, to jsem taky udělal. Všechno už mám, podívej na to. Ale mě to žrádlo. To je tak příjemný mít ty plný žrádla, ať prostě... máš mazlíčka na 150 a už rozkrymuješ dalšího, protože prostě můžeš, protože máš prostě desítky kusů žrádla v zásobě. Už nepotřebuješ elevátory, kraviny, utrácet za sušenky, prostě neomezený přísun žrádla. Hej, fakt jako... Jako, viděli jste, že jo, při posledním videu z V45, že mi chybělo ještě nějakých 400 úrovní mazlíčku po 3 letech tady, za 3 roky s expedicema. Budeš mi vystaráno mazlíčky, dávno. Moc dobrá věc. Je teda pravda, že pak po tom dungeon stopu už nebudu brát tolik žrádla, protože budu brát, že jo, hlavně goldy. Tak jak jsem radil Miňovi. Ale i tak, jako do levelu 500, já budu mít mazlíčky třeba 2500-3000, nebo něco takovýho, jako úplně šílenost, možná ještě víc. Takže dobrý za mě. Dobrý večer, panáčci a paničky, moreno, čověc. Pozdě, ale aspoň na skok, pivkule si, myslím, že ještě na nějakou část streamu jdeš včas, hezký večer. Jsem dnes spravil dáky prieskům za 10 minut a plus 14 houbiček. Hezky, tak to je štěstí, že tě to neoskimovalo. Nebo nevím, já s tím nemám moc dobrý zkušenosti. Ano, Buset už je nachystán. 23 minut dopředu už byl nachystán. Přesně, cookies play, creator code, musí být. To je správný. Než přidali věž? Věž přidali v roce 2012, myslím. Těsně předtím, než já jsem začal na S15. Takže já když jsem byl level kolik těch 150 a tak to už věž byla. Ale jako bez věže to byla, to byl ještě dobrý pravěk, jenom ty 4 prostě podzemka. Jakoby pevnost černý chlebek, cirkus, peklo a 13. patro. Aha, promiň. Na free hobičku můžu... Ale ne, nechte toho chlapce už na pokoji. Když bude event na mazlíčky, tak to bude ano, bude to určitě násobit expedici. To už... Nebylo to už náhodou? To nevím, jestli to už náhodou nebylo, ale ano, bude to násobit i expedici. Takže expedice při mazlíčkovském eventu bude gamba. Uvidíme, jak to bude s těma goldama, no, ale to je jako úplně jedno, jestli pojedete questy nebo pokud i kdyby se během gold eventu nic nezměnilo v expedicích, což jako určitě se něco změní, minimálně pro ty, který nejsou level 632 a víc, tak pro všechny ostatní to bude mnohem lepší než jet questy. A pro ty levely 632 to bude už jako stejně úplně jedno, protože z expedic dostávají víc goldů v přepočtu na 2,5 minuty než z questů. No já vím, co ti to ani nechtělo odeslat, co? Mně je to úplně jasný. Proč je koček málo a tak čekám jak hrom, ať je koček milion? Z jaké kapely to je? Z jaké podpultové kapely? Nebo písničky, které kapely to je? Nebo jsi to vymyslel? Že bys měl takový básnický střevo? Prodám cech, Czech Stars. Ale hele, musím ocenit, že... Ty vole, on je vůdce. A šlape mu, hoši. Šlape mu na záda, Kugis Army. Já jsem Dark Moona pokládal za strašného mímera na začátku serveru. A ten borec, ten cech, drží už skoro půl roku v top 50 prostě. A má prostě 50 členů, Kugis Army. Kámo, kdo to má? Vidíš tady nějakou Chombi Army nebo Captain Tany Army? Prdlajs pěkný. Československý cech se zahraniční účast. To je hovno. Takže vlastně mezinárodní. Ty vole. Ale jako cením, hodně cením, ty vole. Dark Moon by si zasloužil ode mě nějakej to. No jako, mě to k ničemu není, že ten cech drží, jo. Ale za propagaci nějakej to, nějakej pack dobít. Zauvažuju. No jo, ale... Kolik lidí toho Jana Kladiváře dalo tehdy, jakoby když byl ještě na Final Boss hry, že jo. Nikdo nedal Kladiváře předtím, než přidali věž. A pak byla prostě Final Boss hry byla ta, ježišmarja, jak se jmenuje. Kámo. Ta vlasatá. Rapunzel. Ale jako chápu point.
Good old times. Makaše Bestová? Aha. OK, už jsem dlouho neviděl asi. Ale jestli seš Eluxore ve svém zralém věku enjoyer Makaše Bestové, tak taky cením. To je hodně zvláštní věc, kterou můžeš jako... Na které si můžeš ujíždět. A jak jako... Šebestová byl kus, že jo? Takže už mlčím, kámo, mlčím. Ani Neutral Army, mezinárodní fanbase, no rozhodně, rozhodně. Největší můj fanoušek je, kámo, Resist to Exist, ten, co dělá ty magazíny na taverně. Ten mě potravuje tak třikrát týdně. Že to sice nějaký collab, nějaký příspěvek a... Můj expertní názor na expedici, já kámo, nebudu ti nic psát, kdybych chtěl něco vytvářet s expedicí, tak radši natočím tutoriál. Boostere, já čekám na ten alert. Ne, já myslel, že teďka nějakou dobu pay to win nebude. Ty blázne. Tak díky moc, i bez alertu. Po nějaké krátké době se Boosted vrátil mezi pay to win frajery. To já se musím podívat, kolik vás tam je, protože i Garetus má teďka pay to win. No 400, takže to je easy. Jsem nemusel ani počítat. díky moc za podporu. Přenechá se Denisovi. Denis se rád stará o ceky. Neutral matek na streamu přes 4k lidí. Já bych ani nečekal, že 4000 lidí bude sledovat kvůli dropům, ty kokos. Hele, pojďme, než budu mít itemy, pojďme udělat ten otravný quest. 4000 na Shakesu? To jsem myslel, že jako sotva dá, když je nějaký velký nový event a nový dropy, ten je jejich hlavní kanál a on to neutrál, jo, ty kokos. Dropy táhnou! Však kvízkýk už se na ně klepe, až mu je přiklepnou. Ale mám pocit, že mu tam teďka roste konkurence v posledních týdnech. Ha! To byla hrozná prdel, kdyby Kvískýkovi i Domčovi ty dropy vyfoukla ta nová holka, která streamuje Shakes na Twitchi. Ježíš, to by bylo tak skvělý. Taková kometa prostě. Borci se tam o to snaží třeba půl roku a Máňa jenom začne točit prostě, streamovat 2 měsíce, boom creator code, boom creator status, boom dropy a jedem. To bylo výborný. Ale hádám, že ne, no. A to... Jo, já nevím, jak se jmenuje ten kanál, ale vím, že se jmenuje Kaja, no. To mě trochu trklo do očí, trošku jsem se zděsil a pak jsem se uklidnil, že... To bylo hodně funny, kdyby... No, to je jedno. Dřím hubu. Vědecký článek na expedice. No. A publikuje ho v nejlepším časopise na světě. A to Tavern magazínu, že? To by byla bomba. Můj první vědecký článek na expedice. Ah! Ježišmarja. Hele. Nestuduju... No, už jsem málem začal flamit humanitní umary. Nebudem to dělat, nebudem. To bychom si už užili za mlada. Pavle, tak 95% minimálně, jakože bez srandy, protože před těma dropama tam měl třeba 100 lidí. A to jako nepřeháním, protože jsem si, to jako, můžete si vidět na Twitch trackeru a krásně tam ten zlom, kolik ti lidí měli prostě 20, 30, 50, 70 průměrných diváků před dropama a po dropech 500, 700, 1000, čím dál tím víc, že jo, protože teďka ty dropy jsou čím dál tím lepší v odzovkách. No vidíte, všichni jdete dva streamy zároveň. Kaji s tvrdým i. Kokos. To je dobrá gramatická oklika. Kaji s tvrdým i. Ty jsi Chanova, ne? Ne, Samo, to vůbec nevím, o čem mluvíš. Ale neotvorím... Hoši, ale vy to nechápete ten princip.
Větě pe... A, tak pozor, tak Gary nám tady dal novou informaci. Větě Pele vám to... Aha, nedá, já myslel, že dá, tak to mi teda zklamal. Ale budete mít dobrý pocit, že podporíte svoje oblíbeného CC. No krása, krása, ale kucí, tady to všichni ví, to se musí spamovat do těch komunit, kde to lidi neví. Normálně přijít na Gilmákův stream a creator call cookiesplay. Já jsem neřekl žádný jiný stream, protože na žádný jiný streamy moc lidi nechodí. Teda kromě tý holky teďka. Já tak týkaj, jak jsme konkrétní. Šarfe, to je vás? Ne, vás je vás. A šarfe je šarfe. Teďka někdo dával, actually, teďka někdo postoval nejlepší hráče podle základů statů na EU5 a EU8. Tak se na to mrkneme potom, až tady dojedu, až se zpamatuju. Tady mi, počkej, runový císař. Davide, runový císař před branami, výborný. Už jsem spokojený, můžeme jít dál farmy tady, nebo že... Kámo, Battlemágu, zapni se už, ale dneska. Dneska mi to v té aréně jako vůbec nejde. Fakt? Tak já jsem slyšel, že tam spamuje strašně reklamy. Ale myslel jsem popravdě, že na Twitchi ty reklamy nic moc nevydělávají. Jako jestli jo, tak good for him, jakože 4K lidí na streamu. To už jako není prdel, jako že dropy nedropy, ale to už jako si pak můžeš začít říkat o velký spolupráci, protože kdo to má? Já nevím vůbec, jak firmy teda vnímají Twitch a streamování na Twitchi a nějakou performance tam, ale jako pokud máš pravidelně i jako přes 1000, tak můžeš mít jako externí spolupráce, potom že ty firmy sami oslovujou, to jako je hodně. Jako kolik českých streamerů, čehokoliv, má průměrně přes 1000 diváků. Jako moc ne. 10 možná, ne? Maximálně. Na Twitchi. Takže jako good for him. Nějaký questy. OK, tady jeden dobrý quest. Výjimečně. Za houbičku. Tady jeden ucházející quest. A už je to v háji. Takže expedice. Měj se jít do Ligy mistrů. OK, Pavle, hezký večer u Ligy mistrů. Tak, ale on to má jako full time, že jo, prevelené. Pro vás dobře, protože můžete mít rychlej dropy, že jo. Pro vás to jako actually výhodný. A tady tihleti lidi, všichni, co jedou na Twitchi a všichni, co mají dropy, to mají regulérně jako full-time job. Takže já se mu nedivím, že prostě pokud tam teďka chodí tolik lidí, ať už kvůli dropům nebo kvůli čemukoliv, a prostě jestli to ty lidi škáluje na prachy skrz... Hele, kolik mám bodů, to je krása. Tak já se mu vůbec nedivím, že takhle tryhardí. Jako úplně prostě business first, jako. A nevím, jestli to je tím, že teďka ti ostatní nestreamujou, ale... OK, tak dáme gambu asi, ne? Nevím, jestli je to tím, že ti ostatní nestreamujou teďka, ale... Jako nedivím z toho, že toho využívá. Pokud to teda, jako pokud Twitch reálně jako platí nějak rozumně za reklamy. To je taky otázka, že jo? Kamo... Dobrý dvě expedice, nestěžuju si. Protože je to jako fakt? To se dá předchystat, Denisy? Tak to si, to všichni hoďte do oblíbených a každý týden. Ale počkej, jako free hope a s kódem Cookies Play. To jako, to není nás tak valuje. Tohle by bylo super, nachystat všem, kteří třeba jako všem old school hráčům, kteří vůbec neví, že jsou nějaký creator kódy, tak jim tady ten link dát defaultně. Aby prostě ani nevěděli o tom, že tam nějaký creator kód je. Protože mi to stejně úplně jedno. Tyvole, to je potenciál. A nebo prosadit, aby ty creator kódy dávaly i nějaký bonus, třeba 5% hub navíc. To by hnedka bylo něco jiného. Jedem si aj já pro Véču a koukat na Ligu mistrů. Hala Madrid, majte se pěkný zbytek večera. Měj se, Skillmové, v Madridu budu za 2 týdny, takže... No, fandit Irolo asi nebudu, ale hezký, že jsi to nadhodil. Neutrilon. My z Neutrilona máme hlavně hroznou prdel v cechu, protože teď nevím, jestli Murloka, nebo kdo mu to tam chodí, spamovat nějaký kraviny, vždycky.
No, šukám tě a takovýhle věci, prostě, že jo, polský to znamená něco jiného, všichni víme. Ale nejenom tohle, ale prostě vždycky si mu tam začne takovou poločeštinou, pološkinou psat úplný bomby do toho chatu a myslím, že už má ban. Prostě neutrál to úplně dává, no víš co. Víš co, on tam má těch 4000 lidí, do toho do chatu píše třeba 20 a do tomu tam Murloka, nebo někdo, že já říkám, myslím, že to je on, tam píše nějaký totální kraviny, tak ty už to chudák nezvládá, no. Sojmič? Aha, promiň, Sojmič, já myslím, že Murloka, pravda, Revelene. Jsem se úplně zmátl. Sojmič. Vybavuješ si prosím to, co a na jakých statech si na EU8 vzal ty poslední pozemka před striktním dungeon stopem? Tyhle, tady nemám uložený nic? Aha? No nepamatuju, Ondro, ale je to na streamu, je to devátý video z EU8 série, poslední vlastně po tom, co jsem si udělal full nový legendárko, takže se tam když tak podívej, devátý video na, jo. A jestli myslíš striktní jako na východ rost, tak hele, všechny pozemka jsem dával ve videích, takže určitě je to dohledatelný, ale teda bohužel z hlavy si to úplně nepamatuju, no, to se omlouvám. Jakože zaduben. Zaduben nebo za 28 dní poslední. Jestli jako za kalendářní měsíc má týpek 170 hodin, tak to je blázen. Ale říkám jako pro vás jako super, protože nebo pro ty, co ty dropy sledují, protože máte jako víc jako flexibilitu, kdy na to koukat, abyste stihli všechny. Takže fajn, já jako uvažuju, že bych si udělal jenom aspoň ten achievement, který ještě pořád nemám. Tady mě to hlavně dráždí. Protože jo, budu mít 102 za chvilku achievementů. A ty Twitch drops tam fakt jako... No, vadí. Podzemí. Podzemí mi ještě chybí dvě a bude chybět jedno. Tady. Ale Twitch drops mě zajímají. Kde to je, ty vole? Já jsem asi úplná guma. Hlavní. Jo, počkej, ono je to takhle vlastně, jo. Chybí to tady. Takže, asi taky brzo zapnu nějaký stream. Nevíte, jak dlouho trvá, než dostanu ten achievement? Kubo Švajdo, čauvec. Krásný fialový frček už má Kuba, nádhera. Ráda. 3 hodiny? Tak to asi zapnu. To asi zapnu zítra, tyjo. 2,5. OK. No, tak to si udělám asi zítra. Nebo do konce týdne. A dropy jsou i o víkendech? Nebo jenom v týdnu? Vidíte, že jsem jako úplná guma, já vůbec nevím. takže si mě musíte poradit. Musíte mě zachránit. Jinak budu bez vás úplně, tyjo, malomocnej. Bez dropu. Tak, výborný. Za 5. Za 2. A žádná truhla, super. A. Aha, už se to začíná komplikovat. Ale když to zítra zapnu na 3 hodiny a pak v pátek, kdy budou jakoby nový dropy na 3 hodiny, tak je to v pohodě. Kámo, já zítra potřebuji udělat videa. Já nemůžu, aby můj výpočtový výkon mého noteboku byl zaflákán na nějakým fucking neutrálem. Jo. To je hrozný. Jo takhle, takže já potřebuji udělat komplet dropy. No ale já potřebuji točit videa, když budu toho sledovat stream, tak se mi to bude lagovat. Asi.
Když na 144 asi ne. Takže počkej, potřebuji dát celý kompletní jedny dropy. Během týdne. Ne dvoje různý dropy, ale jedny kompletní dropy. Nebo skoro kompletní, to je jedno, ale prostě v rámci jedných dropů. Takže to musí být od pátku do dalšího čtvrtka. Chápu to správně? Nebo jsem úplně mimo zase? Výborný, super. Tak jo, od pátku je ze mě největší fanoušek neutrála. Naučím se polsky a budu tam se tak nějaký hovna. I když ode mě by to asi nesli ještě hůř než od toho Sojmiče. Ježišmarja. Kámo, hromadný trolení neutrála československou komunitou. To by bylo výborný. To by nás Barsu úplně nenáviděl. Aha! OK, a ten... No dobrý, to je prostě jedno, já to zapnu v pátek, pak to zapnu někdy v neděli třeba, pak, nebo v pondělí a pak to zapnu třeba ve středu, no ve středu streamu, tak v úterý. Hoši, je to komplikovaný, ale hrozně. Denisi, nemůžeš mi napsat na Discord, který dny si mám zapnout ty tropy. Sorry, já jsem na to úplně vymletej. Mě se to hrozně nechce zjišťovat. Já vás úplně obdivuju vás za to, že to zjišťujete, ale chápu, že to dává jako mega dobrý bonusy. Ale mě by to sralo strašně. Je to štve jenom z principu. Tak jo, boostere. Budem ti to věřit, že seš míru milovná duše. Bez špetky. Snahy někoho trolit. Budu ti to věřit. Dnes jsou 3 ze 3, jasně. A tam není Twitch drop. Takže už jsem to promeškal a musím počítat na další. To už jsem pochopil, snad. Fripko, z čeho tréninku jsi přišel? Z jakého sportu? Každopádně, hele, mám se fajn. Teď tady řešíme s chatem, jak si udělat achievement za Twitch dropy. Což je pro mě naprostá novinka. Takže jsem trošku v Delululandu. Ale to nějak rozdejchám, já to nějak rozchodím, nebojte. Já to nějak zvládnu. Výborný, super, Denisi, děkuji. V pátek, až přijedu do Brna, hodím na čas na nabíječku, zapnu neutrála o půl páté, nechám to běžet klidně celý odpoledne, to je jedno. A pak v pondělí, až přijdu z práce, nebo teda spíš z kurzu LabVIEW, tak budu pokračovat a budu to mít hotový. Díky, po pátek a pondělí, výborný, to jsem přesně potřeboval vědět. Tak já si na to nastavím budíka, abych tam to nezapomněl a bude to easyčko, 5 statů navíc. Podobají mi si je tvoje filmy, ještě svět, světným youtuberem, nice. První lekce polštiny, výborný. Hoši, já to chytnu tu polštinu. Do maličku a půjdeme na to, půjdeme raidnout neutrál. To bude brekotu. Tyva, já jsem měl vzít tu mrtvolu. Měl bych plný XP, Ježíš Davide. Ne, vidět, že už je zase 9 večer, to už jsi důchodce, to už je čas spát, už ta hlava nepřemýšlí, jak za pozdě. Filipko, děkuju za radu, to bych bez tebe nevěděl, hele. Já jsem myslel, že ten neutrál ty 4000 lidí tam má, jako, protože je tak zábavný youtuber, skoro jak Dorzer. Ty kokos. Ale ne, díky, ale ptal jsem se na trošku drobnější niance, šel jsem trošku víc do hloubky tohoto problému. Ale díky táto. Tak. Jasně, od 4, no tak to mi vyhovuje. Jsem pracující člověk, nejsem tu čtvrtou doma, abych tady sledoval neutrála. Ne, nevyplatí, Tomáši.
Jo počkej, ty když máš ban, tak to neplatí ty dropy? Aha, tak to nic, tak počkej, tak to já si počkám do pondělí, až budu mít dropy a pak uděláme raid. Hele, v pondělí v 7 večer, nebo v 8, raid. Ne, necháme toho kluka ušatýho na pokoji. Ty vole, to by bylo ale skvělý, Joši, to by bylo fakt výborný. No, dej mi vydělat, bráško, pojď. Ty seš ale šmejt. Come on, teď vyhraju. Díky táto. Díky táto. Mňam, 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 mňam. Mňam, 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 mňam. Hej, co je? Aha. Co to je za píčovinu, kámo? Co mi to ta hra zase dělá? Já se to poser... Kámo, tady tyhle ty bugy. Když něco nejde udělat, to mě fakt jako vytáčí. Ne, Flipper, Filipko, pohodě, Flipperku, Filipko, oboje správně hádám. Já vím, že skvěl pomoc, proto jsem to pak mírnil, ale říkám, toto nebyla úplně ta věc, na kterou jsem se ptal, ale díky. Díky za snahu. Snaha se cení. No a dáme tady nějaký questoš, šupej. Tak si dáme jednu experičku a bude z ní žrádlo a já budu spokojený. Tak nic, tak zbytečná experice, zbytečně ztracený čas. Počkej, já musím něco sbírat ještě, že? Dobrý, máme to. Boje, equal. I když jsem to odehrál jak jantar, tak jsem stejně získal víc expů, nebo stejně expů jako z toho questu. A ještě item. No tak to je ale výborný. To je výborný. Tak jo. Takže tohle to máme hotové a podíváme se ještě na ty tabulky nejlepších hráčů na EU5 a EU8. Akorát to teda s dovolením musím najít na Discordu, takže to bude chvilku trvat. Tak, touha v 7, easy business. Jo, počkej, tady ještě mám trochu expu, mi tady chybí, pojď sem, kam jdeš. Tak jo. Tak momentík, jdu na Discord. Hele, Miňo. Já bych řekl, stejně výdrže jako síly, ale počkej si na zítřejší video. Na konci zítřejšího videa se dozvíš ultimátní pravdu, to vám hoši vypálí oči. Mě to vypálilo mozek v tom videu. Nebudu vám nic líkovat, ale... Počkej, a ty jsi člen! Takže si počkej 15 minut, nebo 20 minut po konci streamu, protože to video budu uploadovat hnedka. Takže uvidíš nevídané. Takže kdo má náladu ještě na večerní půlhodinku Kugiho, až skončí stream, na intenzivní klikačku, tak si počkejte, budu uploadovat video na zítra, pro členy teda už dneska, takže bude stát za to. Jakože fakt, už nemám sílu to hypovat, ale to není potřeba hypovat. Chodíš ještě do fitka? To není vidět? Jo, chodím do fitka. Tyba, já potřebuji na tavernu, to tady hledám na svém Discordu a potřebuji na tavernu. Dělej, kdo to je? EU5. Mňam. No, tohle potřebuju. A... Mňam. To je ono. Výborný. Trošku se nám to pomalu načítá, ale to se nedá nic dělat. Ej. Jo, vy tam... Super. Tohle bude ještě horší, když to přiblížím, že? Nebo nebude? Já to nemůžu přiblížit. Tady můžu zoomovat? Easy!
Easy. Nevidíte rank, ale vidíte seznam hráčů, tak aspoň tak. Ne, ale už to se mi dá. Jsem napejtil na členství a už to lítá. Timotej, díky moc, vítej mezi jako mastery. A těš se na videjko, bude hnedka po streamu. Tři houby z 97,5 expedice plus jedna houba z prvního questu. No kdyby si jel stovkou expedici, tak dostaneš 4 houby z expedice. ale hezký. Na free to play dobrý. A ty už nebudeš free to play, Denisy. Já ti dobiju ty houby na houbový event za ty tier listy, co jsme vytvořil, a už oficiálně nebudeš free to play, ztratíš status free to play hráče. Já vím, že jsi občas asi něco robil, ale oficiálně. Eruxore bude. Budu ho uploadovat teďka. OK, byste nevěděli. Tak má to i jiný výhody, že? No, takže tady EU5, nejlepší hráči podle základu statů. Tady Yupik, dříve Erlien, nebo tak nějak se jmenoval. Potom je využil nějakýho bugu, to není možný, že by, nebo šel prostě 100 ultimátek, ale to už teďka jako nedával tolik goldů, takže nějak skemnul legendárko jedno z těch minulejch a má prostě nesmysl statů. Druhý Predátor, třetí Bad Plug and Play, ty jsou jako neuvěřitelný. A pak se tady začíná vyrovnávat a osmý podle základů statů, nejmenovaný Kugi, za ním nejmenovaný Rafus, takže docela dobrá reprezentace z naší strany. A na EU8 to není tak slavný, ale snažíme se, tady jako Freedom skrz jako legendárka totálně dominuje. Ale už tady začíná svítit, 20. Carlos, 22. Moro, 25. Gumago, 26. Kugi, 27. Morok, 28. Cliff, no jejda. A tady je to samozřejmě jako mega vyrovnaný, tady je fakt jako o stovky statů. Což, jak jsem říkal v mechanikách, myslím, tak není potom žádný rozdíl po konci dungeon stopu, takže no stress háben. Takže jenom takhle ohledně nejlepších hráčů podle základu statů na EU5, EU8, myslím si, že si vedu dobře, i moji kolegové z cechu si vedou dobře, takže velmi spoko s našimi výkony. No a tím pádem by to asi z tohoto streamu bylo plus minus autobus všechno. Ještě vám odpovím na poslední dotazy, pokud nějaké máte. A jak teda říkám, hnedka jak vypnu stream, tak jdu uploadovat video pro členy, pro všechny ostatní bude zítra v 15:00. Takže buďte nastražení, protože to bude velká gamba. Znovu opakuju, protože to přišli později, v popisku videa odkaz na facebookovou událost Sraz hráčů Shakes and Fidget 15. června v Brně. Takže dejte vědět ohledně své účasti, prosím. Jak jsem říkal, asi na tom vytvořím i roomku na Discordu s rolí Discordovou, pro ty, co třeba nemají nebo nepoužívají Facebook. Takže, což v dnešní době spíš platí pro ty mladší než pro ty starší, takže abyste byli všichni informováni. První pack? Tak, už nejsi ofiko free-to-play hráč, ale máš hodně free-to-play postav, takže já bych ti to uznal. Dojdeš? Hele, dojdi. Je to... Shakes and Fidget hrajou sami skvělí, úspěšní a disciplinovaní lidé, takže... Je to radost tam s nimi být vždy. A creator go Google Play. Tyvo, to jsem měl říct v tom videu. Co teďka budu uploadovat. Nevadí. Hele, ty jsi říkal, ne, Míňo, že máš plný program na léto, takže chápu. Hele, nemůže přijít každý, pokud se nás tam potká aspoň 20, 25, tak to budu považovat za úspěšný sraz. Denisy! John ze srazu hráčů bude na srazu hráčů. No kidding. Takže kdo přijde, uvidí legendárního Johna z legendárního prvního srazu hráčů. Yes. A budete se s ním moct diskutovat o dungeon stopech, kámo, až do roztrhání těla. Proč ve zkouškovém? No, na VUT už je rozhodně po zkouškovým 15. června. Já nemůžem prýst, lebo sami nechce. Tvoje smůla. Přicházíš o nejlepší, než komunitní událost, ale největší benefit toho být v nějaký komunitě. Potkat se live a sdílet nejenom herní, ale i osobní zážitky a nějaký ambice a zkušenosti a kontakty. Vojta Žák mě postaví barák. Až se dostanu do basy, tak John ze srazu hráčů mě z ní vyseká.
Mohl jsem mít i Barču, lékařku známou, ale to teda bohužel nevyšlo, nevadí. No, je tam zkrátka spousta lidí z různých oborů, takže si... Není to špatný. A kdybych chtěl někdy poznat Boha, tak mám nejlepšího známého, co můžu mít. Ale s Bohem já se netykám, takže... Ježišmarja, co dosadu, kámo, se budu vařit v tom kotli 666 let, ty vole, potom let stojí. Do prdele. To si podepsal Ortel. Ještě se aspoň teda neposlouchám Ortel, tak ještě jsem na té správné straně. Pekelníků, hříšníků. Luxor, co? Lidi tam byli i minulé. Je teda pravda, že jsi vypadala trošku občas zaraženě, ale jak chceš, pokud jsi to nefíloval posledně, tak nemusíš, není to povinný, ale myslím, že to bude fajn. Pro ty z vás to nejsou úplně 101% introverti, že byste seděli jenom za kompem 24/7, tak si myslím, že se rozkecáte. Smeky stream snipey, Smeky bohužel ani dneska nepozvu na tvoje nové video, protože moje nové video vyjde za chvilku. Každopádně jo, díky moc za sledování, vidíme se za týden, bude tady zase prostřeno klasicky, hele, všechno v mým týdnu může být variabilní, ale středeční streamy se nemění, takže já tady budu, doufám, že vy taky, mějte se krásně a jak říkám, ve čtvrtek, to pro vás skoro všechny dneska, bude videjko, v sobotu, pokud to stihnu, bude special videjko pro členy, pondělí bude další tier list a pak nás tam čeká jedna klikačka ze zajímavé postavy, kvůli které jsem měl dneska před streamem hovor a proto jsem začal později. Takže toť plán na další týden, mějte se krásně a hezký večer. Zatím, čau.